Cenu rektora za mimořádnou vědecko-výzkumnou činnost do 35 let získává docent Karel Šilhán. Karel Šilhán působí na katedře fyzické geografie a geoekologie Přírodovědecké fakulty od roku 2007. Jeho prvním stěžejním počinem bylo založení laboratoře dendrogeomorfologie, první a doposud jediné takové laboratoře svého druhu v Česku. Svůj výzkum zaměřuje na datování přírodních hazardů, jako jsou povodně a sesuvy, čímž pomáhá k lepší predikci rizikových oblastí. Za svou relativně krátkou vědeckou kariéru již opublikoval 46 článků v mezinárodních impaktovaných časopisech. Dámy a pánové, docent Karel Šilhán.